Takže zdravím naše diváky, posluchačky, divačky a posluchače. A já tu mám Arox 12 ve studiu. Tak ahoj. Ahoj, ahoj. Takže Aroxy, dneska budeme rozebírat tématiku slova nebreč. Co na to tedy říkáš? Já bych to osobně nepovažoval jako urážku, ale spíš bych to považoval jako urážku. Urážku jako neurážku, ale... No jako, ano, není to tak zas velká urážka, jako kdyby ti prostě někdo nadával sprostě, že jo. Když ten daný člověk ti to prostě bude říkat, tak prostě ho ignoruj, protože jeho to pak přestane, že ho bavit. Takže... To je pravda, no. Když ti bude furt říkat nebreč, a já znám takovou taktiku, jak se tomu vyhnout, a to, že... Prozradíš jí? Jo, ať ten daný člověk prostě řekne, brečení vypadá úplně jinak. Teoreticky mohlo by to odrazit, no, teda tam ten... Ale určitě bych to jako nedoporučoval říkat úplně všem, jako třeba... No, jako je to takový, že nikdo neví, jo. No a když si prostě toho daného člověka nebudete všímat, tak jeho už to přestane bavit. Ale když se ho budete všímat, tak jeho cílem je vlastně vás naštvat. No, to je pravda, no. De facto ty, jako Arox, tady přijdeš třeba někam, někdo tě naštve, řekne ti, ať nebrečíš, jakože nebreč. Ty mu řekne, že brečení vypadá úplně jinak, ale de facto pak to nejde asi nějak ani odrazit, protože on použije další urážku. Jde to určitě odrazit. A to, že ale se nešlo by to právě... jakože znova furt použít to jedno dané slovo. To souhlasím, ale další způsob, jak to odrazit, je si ho prostě nevšímat. To je pravda, no, zase. Jo, to... Nevšímat se ho prostě a rovnou jít dál, že jo, ne. Prostě ani mávnout si nad tím a říct si prostě, tak to nefunguje. Mhm. Jinak je to docela závažný slovo, je to prostě urážka, no. Urážka prostě, která vás vytočí do té, aby oni mohli dál, že de facto. Ale je to vážně lepší, je to lepší v tom, že pořád lepší říct tohle, než aby si nikomu řekl prostě si sprostý slovo. No, že jo, to sprostý slovo tam. No je to takový, že nechceš to prostě vysvětlovat, pak to jako vysvětlovat, říkat všude, jsem si splet slovo. Není to prostě ideální to všude používat teda. A když už to prostě na vás někdo použije, tak prostě ta obranná taktika jít dál, ignorovat to, co vám furt říká. A už to mám i ze zkušenosti, že vás ten člověk přestane prostě to říct, provokovat. Máš pravdu, přestane ho to prostě bavit. No, že jo. Je to jeho vlastně vážně tím cílem je vás co nejvíc naštvat. No, takže když si ho prostě budete nevšímat spíš, tak on si řekne, už to není taková sranda, že jo. Už to není, už se prostě nenafukuje. Už se prostě nenafukuje, není to taková sranda. A když ho budete pořád si ho všímat, tak on řekne, to je taková sranda, když je naštvaný. Už je to pravda, no. A tím jim jako... On to bude dělat častěji, protože se mu to líbí prostě a tím, že vám bude říkat nebreč, tak vy se budete třeba dál dotáčet, že prostě budete víc naštvaný a pak třeba už to jako změní. Jo, takže... To máš úplnou pravdu. Když ho začneme teda ignorovat, jo. Sorry, že tě skáču do řeči, tak Takže a ještě k tomu slovu nebreč, takovýhle slovo bych úplně nehrotil. Nehrotil bych ho taky, no, je to takový, že prostě... Jako záleží, jak to ten prostě daný člověk jako vnímá. Jestli to první je, že to myslí hnusně, že vás chce naštvat, a nebo je prostě jako ta jako dobrá, že to musí jako dobře. Dobře třeba, když brečíš, no. No, ale to bys musel fakt brečet. No, že jo.
A pak by ten člověk řekl, no nebreč, to bude dobrý a tak. A teď už právě kvůli jenom tomu, že se tobě něco nelíbí, chceš bránit svý vlastní věci třeba, tak ti řeknu nebreč. Třeba tobě vezmu propisku, nebo někdo ti vezme propisku, jen tak, ty mu řekneš, ať ti ji vrátí, a on ti řekne nebreč a nevrátí třeba. Ale tak jako fakt je tam... Což teda netoleruji. Já bych mu řekl doslova, brečení vypadá úplně jinak, takže... Ale že jo, tak tohle to byl případ prostě jako, že... Jako šikany, nebylo to že tak vážný. No, ono šikana je celkově závažné. Jako to máš pravdu, ale to jako slovo vzít nebreč. někomu pere, Ale tak tak jsme jako, v dnešní době dneska už se bere skoro všechno jako šikana. že jo, penál, achtovka, tak. Ale tak aktovku chápu, penál taky, no, ale to pero, jako asi to taky chápu, no, ale prostě to slovo nebreč to úplně pak dodává to říct. Já teď jsem člověku se omlouvám. morálku. Ne, to ne, morálku ne. Ale celkově mu to prostě, to nejde prostě vyslovit, prostě mu se to líbí a bude to dělat dál. Jo, no, máš pravdu. Jo, takže to je to prostě, je to divný, no, je to zvláštní. A je to takový, že to slovo nebreč je prostě úplně divný strašně. Jo, a je to fakt, prostě to je slovo, který de facto všichni používáme, ale de facto všichni ho používáme v tom dobrém slova smyslu, že jo. A pak de facto oni to používají jako urážku. Máš úplnou pravdu. A já už bych to asi pro naše kuť končil. Dobře. A se nám tlačí čas. Tak zatím čus. Takže zatím čus. A my se uvidíme někdy příště u dalšího podcastu. Takže jo. A uvidíme se příště. Čau.